Strana 37, cvičení 2, přečteme si zadání. Doplňte čísla, která jsou vyznačena na číselných osách. Prohlížím si číselné osy. Vidím tady i záporná čísla, takže si vezmu na pomoc tabulku, žlutý rámeček, který je v úvodu téhleté stránky. Tak. A s pomocí určím čísla A a B. Tak, B to, to je jednoduché, to je vpravo. Od nuly jsou kladná čísla 1, 2, 3, to je čtyřka. Tak a teďka jak je to s těmi zápornými? To je nalevo, já tam mám vyznačenou minus desítku, takže já to odpočítám po jedné. Minus jedna, minus dva, minus tři, Mínus 4, minus 5, minus 6, minus 7. Tak a teď to udělám tak, že ten prostřední, tu prostřední číselnou osu už zkusím bez pomoci. A tady bych začal od D, protože mám takový dojem, ano, že to je 0. Jo, to musí to být teda, jestli je to 0, tak sem i sem to musí být 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobře, a tady minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, minus 10. Tohle tady jsem počítal minus 8, čili záporné číslo o 2 větší než minus 10 je minus 8. Tak, na chviličku si přerušte video a zkuste čísla E, F, G. Tak máte? Tak, začnu od těch kladných. Takže o jedno menší kladné číslo, o jednu menší než kladné číslo 10 je 9. Tak, tady je určitě nula. tu si sem ještě dopíšu. O dvě menší je minus 2. A o jedno větší záporné číslo než minus 10 je, je minus 9. Už jsem říkal výsledek. Tak, máte to taky tak? Já jsem jenom zvědav, jestli. Jo, to máme dobře, tady nulu. minus 8 a tohle také. Tak, ona to. Ta orientace na číselné ose s těmi zápornými čísly není úplně tak jednoduchá, takže bych chtělo možná si to ještě trošku procvičit.